Takže jo, dámy a pánové, já vás zdravím, já jsem Dan a tady ve společnosti s Lukášem Bony, kolegou, youtuberem, streamerem, dalo by se říct, jo, ahoj. Čau, čau. Vás vítám ze serveru MyNest, kde začínáme v té poslední poloze, kde jsme byli v minulém díle, a to je u té Witch Farmy. Jenom jsem vám chtěl ukázat, že kluci už to mají hotový, parádně jim to tady funguje. A my se teď přesuneme na spam, kde se začaly dít obrovské věci, a pak se za zády kolegů podíváme na nějaké jejich stavby a budeme jim to tady trošičku propagovat. Tak, Luky, něco nového u tebe? U mě nic, u tebe jsem nic. Pracoval. Ty jsi pracoval, No, vidíte, že prostě ani Lukáše ten YouTube neuživí, takže prostě musí chodit do té práce. Je to nepříjemný, že jo, Luky? Nebo tebe to baví? A to je příjemný chodit do práce. No, dobrý, tak. Máš sexy skin, tyjo. Vypadáš, jako kdybys byl nahatej, tyjo. Tak, vidíte, že tady jsme byli posledně se taky podívat, tady už se leda co změnilo, přibyla nám tady budova další, já typu, že kovárna nejspíš. Co? Může to být kovárna? Já jsem tady na spawnu, ještě nebyl. Aha, tyjo, jasně, je to kovárna, tady je vidět pořádná mašina. Já slyším tady pavouka, tyjo, já se bojím, tyjo. Takže vidíte, přibyla nám tady kovárna. Ten jejich skládek, který tady kluci stavěli, ten už je taky asi hotovej, si myslím. Jo, střecha už je kompletní, takže už to vypadá, že je hotovej. Tak se tam zajdeme mrknout. A jestli se nepletu, tak bym se měl přijíždět už loot z té Witch Farmy, že by to měli mít kompletní. Takže z té čarodějnické farmy, tak by měl jezdit loot až sem někam do skladu. Schválně podíváme dolů. Já se doplním, protože jak jsem házel ty enderpearly, jak jsem skoro mrtvý. Jo, vím, že tam dolů já nechci, protože už v životě najdu cestu zpátky. A pojď dolů, tady před volivši. No, počkej, tak já využiju spíš tady toho dropu teda. Když už mě sem žene, jo, jasně. Jo, je to vidět, že už jim to jezdí prostě ten loot sem. Ty vole, cože? Tak to je hodně dobrý. Tady toho glowstone, ty vole, to je neskutečný. To je nějaký stavební materiál. On tu kolikrát levis, když jde spát, tak nechá zaplý a vkuje tam. Aha, zákaz vstupu, rozestavěná jeskyně, cesta k Witch. Dobrý, tak tam nepolezem. Koukneme tady do bedínek ještě kytičky, jo, to je z Iron Farmy, chápu. Tak, leď, tak, teď mi dostaň odsaď, tyjo, že jsi mě sem nahnal. No tady jsou vozejky, tady. Jo, už to vidím. Tak se pokusíme dostat pryč odsaď. Tak, super, a teďkom. Luky, ty už někde bydlíš? Já už neumím vylez nahoru. Já taky ne, tyjo. A hele, já jsem nějak vylez. Dobrý, hele, ty už někde bydlíš, Luky? No, dobrý. Zajdem se mrknout k tobě, ukáže nám, co si postavil, co tady buduješ. Aspoň, že nemám teď udělaný mikrofon. Nebo že ho mám na tlačítko, jinak bys si slyšel tady smíru. No, hele, tam se tě naposledy. Zajdeme se mrknout k tobě, ukáže mi, co máš postaví, no? Jo, půjdem. Tak jo, super. Ale moc se tam neuvidíš. No cestou bychom mohli zkontrolovat levise. Co? Z Vadyho a tak. Tak mě veď. Tak mě veď. A nebo jestli u toho tebe moc není, tak můžeme počkat na další díl, že jo? Tyve, trošku mi to cuká. Asi internet. Jo, Tereska až vej... Jasně. Tereska je nejnovějším členem tohohle serveru. A je to ta slečna, ta nádherná blondýnka zrska, nevím jak to přesně popsat, která za námi chodí na streamy a na TeamSpeak na pokec. Tak jinak lagy nejsou dobrý, i když občas mi to tak jako nějaký zmatený věci. Tak, pěkná cesta, tyhle, to se mě i líbí. Jo, ty děláš z Vady startu. No vidíš to, jak je Terka nakonec to, ona se styděla, nechtěla, musela se nechat přemlouvat, to víš, to je typická ženská, tyhle. Typická ženská, prostě musíš ke všemu nutit a přemlouvat, ale jau. Jau? Bojím se, já utíkám. Pořád se bojím, já utíkám. Jsem taky Terce říkal, aby už to tady dodělali. Že je to nebezpečné. Takže jestli se správně chápu, tak tohle je portál z Vady, jo? A žvejky, žvejky a terky. Tak pojďme zkontrolovat. Tím bychom mohli zároveň propagovat trošku kanál, takže jestli si na to vzpomenu, což nespomenu, tak bych vám dal do popisku jeho kanál s jeho videama a jeho tvorbou.
Tady mám mapu potom. To je prostě, to je prostě. Jo, na mapu jsem koukal, ale ne na videu asi. Všichni tam něco napsáno, jo, někde. Aha, město Zvejdiova tady, jasně. Těma, tohle, co se mě hrozně líbí, těma. Zvejdi je fakt borec, těma. Škoda, že mu to musím tašit takhle za zády. No tak já už jsem to chci tady, těma, nadržený si prohlídnout to město, ty vole, ty mi tady budeš... Teď se podívej na ty vlajky, co tam má pověšený nahoře. No co je s nima? Mě vždycky připomínají vlajky jedné země. A jaký? Za druhý světový války. Ty vole, trochu pozměnit ten znak. Fak nevím, ty. Tak. Podíváme se tady, to jsou fakt hovada, co oni tady tvoří, to je prostě neskutečný. To je prostě nádhera tady to, ty vole. Tohle je člověk, který by si zasloužil prostě tisíce, vole, odběratel, vole, a aby mohl ukazovat tu svoji tvorbu tady na serveru. Jo, jenom jsou 4 hodiny ráno, já jsem se zbudil ve 3, přišel na TeamSpeak. Ježíš, bacha, nechoď ke koni. A tady našel Lukáše Bonyho, třeba je tam schválně zavřený. A na TeamSpeaku našel Lukáše Bonyho, který mi tady dělá doprovod na serveru. No, našel, já jsem tady spal pěkně, ale ty jsi no, mě zbudil. No, dobrý, jak já jsem ho zbudil. To je bomba, ty vole, to je fakt nádhera tohle. Takhle si jednou představu single, no, ale to je, ty vole, práce při prdele. Jo, tady je ten jeho oběšenec, který odsud zmizel. Jaký oběšenec tam byl? Ten, jak na to navěšuješ věci. Jo, Armorsten, no oni mizí, no, to jsou... Hele, já ti řeknu, kde přesně, je tady pod tím pistonem dole. Teda tam už se kouká taky. Tam, nenašel ho tam. Tam to většinou nacházím já, když mě zmizí. Tak má tamhle nejnovější přírůstek asi kostel, mám za to. Jo, tak tady nic. Tak se jdeme mrknout do kostela, tyve, tohle je bomba. Jenom, tyhle, Zvejdi, jestli tady na to budeš koukat, je mi líto, že jsem tě tady nezastihl, ale říkám, jsou 4 hodiny ráno, začali jsme ve 3:15 na 4. To myslím, že by si na mě asi neměl čas takhle po ránu. Tak, super, tyhle, to je bomba, tyhle. A interiér... Ty sklad poskládaný. Aha, interiér přesně v mém stylu, tyhle, v mém stylu stavění. Úplně typický, vole, takhle přesně bych chtěl interiéry já, vole. To je nové moje to. Jak se tomu nadává? No to je jedno, prostě to čeho nejsem nikdy... No přesně můj styl, no. Prostě já a interiéry, ty vždycky se s tím trápím. Tak tohle to bude typický hřbitov, typu. Tohle jasný, vole, už to tady je. Nemám tady hrob náhodou, ale... Když tady bude vřená rakev, ty ve. To má styl, ty ve, tohle to je fakt dobrý, ty ve. Zvejte si... No já na to nezapomenu, Luky, ty mi to připomeneš a dáme tam ten popisek, ty ve. Aby se lidi podívali, vole, jak se má hrát Minecraft, jak se má stavět, vole. Tak, koukneme ještě tady dál. Ještě, měl nějaké nebo něco ukazoval. Já už nevím, na jaký straně to měl hození. No, tady je spíš o to... Jo, tady to je ten krám. Budoucí. Tady má udělaný jaký výlohy. Jo. Jo, jasně. To je dobrý, tyve, to je taky dobrý nápad. I za drama, tyve. Pardon? Petešnictví se to jmenuje. No, tak to my tady máme plno, tyve. Tak baráček bomba, tyve. No, tohle to já si pak... říkám, natočím si jeden díl extra se Zvejdem, až tady bude nějak extra rozjetej. Tak si uděláme jeden díl spolu, protože on mi pomáhal na singlu, tak... Já se pak podívám tady k němu. Pardon, ještě jednou, teda já se omlouvám. Tak já myslím, že odsaď teda, zatím co já vím, abych nic neukazoval extra, tak abych si nechal něco do videa, který budu mít přímo s ním, takže by mi to mohlo stačit a mohli bychom se teda podívat dál. A další postavička, který bych se chtěl podívat, je Juraj, který je taky členem serveru. Co, Luky, víš? Taky má zajímavý posty budovy. Já vím. A já jsem tam, tady na serveru jsem u něj ještě nebyl. Říkal jsem, že se to nechám jako premiéru, takže ty budeš mým zdrojem informací, který mě tam provede. Tak pojď. No to já si moc neprovedu, já jsem tam byl jednou a už nevím, kudy je cesta. Já vím, že on mě pak bude spamovat, že jsem si to s tím měl počkat na něj a podobný blbosti, ale mě to je úplně jedno prostě. Já se tam chci teďkom podívat, teď jsem dostal chuť na to hrát Minecraft a teď jsem dostal chuť na to jít točit ze serveru Minest. A prostě tak to je. Takže jelikož teďkom jsem se rozhodl, tak teď to natočím a basta. Ale bacha, tady jsou díry, jo? Neházej jen perly. No, aby si nehodil do hlávy. Nahoru nepoletím a dole se rozplejcnu. Nahoru nepoletíš a dole tě najdou, ne?
No a věřím, že v té lávě už mě nenajde nikdo. Jo, pravda, ale já se tady musím trošku napít, já tady pochrchlávám. Tak, výborná ranní kavička. Ta určitě pomůže. Tak, u Tondy už jsme byli, to jsme byli minulé, tam nepůjdeme. Žvejku Terku tam jsme byli teďko. Lukáše si počkáme na příště. A mrkneme se teda k tomu Jurajovi. A pak bychom klidně mohli kouknout na tu Guardian farmu, jestli si neviděl. Ty jsi mi to teďkom naspoiloval, já jsem to chtěl za chviličku tam prohlásit, no, ale tak to je jedno. To už já vykecám všechno. Tak, tady koukám, že už nám někdo staví cestu. Typu, že Juraj, jestli je to tady. Je to tady, viď, vlastně Juraj, tady dozadu, že jo? Netuším. Já mám pocit, že je tady, tyjo. Tady tudy jsem já nikdy nějak nechodil. No jestli jsi byl u Juraje, tak je to tudy. Mám pocit, no, jo. Říkám, jednou první a naposled. Jo, jo, dobrý, tyjo, už tady mají svůj hub, tyjo, vidíš ho, tyjo, to je stavitel, ve. To víš, to jsou kluci, co na to mají čas, no. Jo, pěkný, co to má. Bordel tady má v Česce, vole, to by se mohlo hodit, tyjo. Já mám tak rád bordel Česty, tyjo. Takže jo, vidím akorát tvoji hlavu teďka momentálně, tak dobrý hele, jak vidíte, to je taky šílenec, taky blázen, ty vole, taky stavitel, má rád takový to megalomanství, čím větší, tím lepší, myslím si, že to není kompenzace něčeho, co by mohl mít malýho, to, tím bych to určitě nespojoval, prostě má rád jenom velký stavby, ty vole. Tak, tyjo, to je dobrý, tyjo, to je dobrý, taky vejšky, ne, to je... To mě zajímalo, kolikrát tady umřel, tyjo. Při té stavbě těch střech. Takový zvláštní použití dřeva, to je to jungle wood, ne, tohle z toho. To mě nějak extra nebere, ale zrovna tady k tomu se to třeba hodí, tady k té kombinaci. Jungle wood? No, ne. To je jungle wood. To je takový to na oranžovělý. Co má na té střeše, tyjo? Nebo jak se to jmenuje, vole? Haló? Lukáši? Jo, už na to koukám. Netrol mě. Tyhle. Jo, je to sekvůj. No, tady má ty jaký mobů paráda, tyhle. Ale já tady v tom disrespektu ho právě jako růžový nevidím. Aha, no je taky narůžovělý. Tak jak vidíte, tady šílenec si postavil jaký kostel, každý tady potřebuje mít vlastní kostel, to je jako o tom ani potom. Tak tady doskáčeme dolů a doufám, že mi tady nic nebouchne, abych mu to tady nerozbíjel. Tak kluky, hele, já utíkám. Tohle tejpka bych si taky chtěl nechat extra do videa, teďka mi to jenom takový bonzování, co se tady děje, tak já doufám, že za to nebudu hejtovat nebo něco. Jinak Juraj taky občas něco točí, ale nevím, jestli to vydává na YouTube, ale každopádně na Facebooku se občas objevujou nějaký videa, takže když tak Juraj halo, se to píše Juraj halo, tak má na Facebooku nějaký videa, taky herní z Minecraftu, tvoří tam nějaký příběh. Už jsi šel do portálu nebo někam dál? To je stavitel, tyve. Nešel jsem do portálu, já se tady procházím kolem těch jeho staveb. Všechno tady má jako rozpracovaný, jo? On tady není moc dlouho, ale i tak tady udělal určitě obrovský kus práce, jako to. O tom ani potom. Tak já půjdu k tomu rozpracovanému projektu. No, tak to jsem asi momentálně já teďkom, hele. A hlavně, abychom se pak jo, našli, ještě vidím. Jo, jak vidíte, tak... Juraj taky nezahálí, taky tady staví jako steklej. Tohle to bude potom něco, až to bude, tak to určitě uvidíme, ale ne v dnešním díle. Teďkom hele, Luky. Já mu to tady nechci moc prolejzat. A chtěl bych se jít mrknout na tu Guardian farmu. Klidně můžem, je to kolem levice a vchod do záru. Jasně, kolem levice. Takže portál, ten byl někde jo, tamhle. Tyjo, tady bych to viděl na obrovský most parádní, tě, jak má ten portál. Já si taky hodím perlou, snad se nezabiju. A perly došly. Tak koukneme tady k Jurajovi, nemá. Nemá, to je bohatý, ale tyjo, taková výbava tady. Tak, já si taky vlezu do portálu. Doufám, že mě to ještě nahrává, tyjo. To poznáme, až to vydám, no. Tak. Já jsem v hubu, ukáž, veď mě, tudy jo.
Tak dojdeme teda zpátky. Kolem Levise si říkal, jo? Jo, kolem Levise. To je taky šílenec, ten taky umí. Jinak Levis je ještě spolu s Tondou Kavy ty největší stavitelé a makáči, co jakoby původní tohohle serveru, který tady na všem dělali spolu. Tím teda nechci jakoby nikomu nic mít za zlý, protože ty lidi, co se postupně přidávali, tak taky makají jako steklí, takže... A že to jsou jakoby ty zakladatelé, ty tvůrci té charakteristiky serveru. Tady to lávový jezírko, to je bomba, ty jaký velký odpadkový koš, viď? Tyve, ty tvoje trencle, tyve, ten hnědej flag vzadu, tyve. Žlutej vepředu. To není hnědej, to má být nic jiného, počkej, já se v obliču. Bys mohl, protože tohle vypadá fakt úchylně, tyve. Heleď. Takže kudy, tady dozadu, nebo přímo tady? Ježiš, tak mare. Dobrý, jsem obličnej. Teď se podívej dozadu na mě. Co to tam máš? Ocas. Aha, ty vole, no, ty, já mám ocas vepředu, tak to víš, já to nepoznal. A když se podíváš na mou hlavu ze zhora, tak tam něco jaký víc. Ukáž? Sluneční brejle. Ne, to mají bejru. Aha. Já vím, já si dělám prdel z tebe. Luky, já si s tebe dělám jenom srandu, když mě znáš. No, já ti nevěřím, že si děláš ten budu. Ale jo, hele, čekej, já jsem tady ještě ty nebyl, jako jo. Zakeca. Já jsem tady ještě nikdy nebyl, takže tyve, pro mě tady to taková premiéra, tyve. Vy jste začali tyhle s farmou tyhle jako kráva. No víš, můžu si za to sám, nemám na to čas. To moje věc. Takhle, já už jsem v nějakém portálu. Jo, jo, ale zase největší zásluhu tam měli určitě Levis a Tonda. Levis s Tondou. Jo, jo. Aspoň a je to dáme tudy za kostlivce. Já to vidím. Já mám teda malou render distance, samozřejmě jak jsem zvyklej. Užívám malou render distance. Tyve, tak tady už se tvoří, tyve. A funguje to už? Už to padá? Funguje. Fakt jo, už to jede. Už udělat design a dodělat několik věcí a bude to úplně funčí. Tak až to kluci dodělají, tak já sem přijdu a řeknu, tak tohle jsem si postavil na singlu, v životě už sem nepůjdeme, to jenom jsem chtěl vědět, abyste věděli, že mám Guardian Farmu. Ono když pojdeš těm truhlám, tak tam je žebřík dolů potom. Jo. To je hustý, tyve, jsem si vzpomněl na ty witchboudy, co jsou. Ty původní, ty originály. Já doufám, že tady nechcípnu někde, ty. Čekej, takže tady je někde žebřík, jo. Jo, čekej. A vedle toho jsou ty... Jo, už to vidím. Jenom na okres. A už to vidím. Jo, ty, to je takový troll, jo, tam dole. Jo, mohla být dobrá sranda. Ty, fakt, že jo, už to tady padá, ty, už to tady lítá. Ukáž? Ale tamhle přežívají vzadu. Protože tam hodí někdo slimeblok. Ne. Který si odrazí od toho slimeblok a pak nechcí. Jo, jasně, jo. Ty jo, mám ale šílený lagy, ty jo. To dělá jako zvláštnosti. A? Já sakra, myslím, že dostaneš hit. Takže takhle zatím vypadá budoucí farma. Ježišmarja, ty jo, já jsem Aimer. Takhle zatím vypadá budoucí farma na Guardiány. A my bychom se teda když tak v dalším díle, až budu natáčet zase něco ze serveru, podívali na to, jak tady kluci pokročili. S tím, že teda tohle to není moje práce, ale možná bych si mohl teď o víkendu najít čas a jít jim taky trochu s něčím pomoct. Tak to by bylo myslím pro dnešek všechno. Příště teda z Vejdy s nějakou prohlídkou, mohli bychom do toho zapojit i toho Juraje, aby nám něco řekl. A pak bychom se mohli podívat, jak tady je nějaký pokrok. Takže jo, já se s vámi loučím, mějte se hezky, užívejte života, ahoj. Někdy příště, zdar.